Ahoj, lidé dobří. Tak zase se jdu chlubit. Jdu se s váma dělit o radost. Přišlo mi psaní. A v tom psaní samozřejmě byl dopis. Já si to tam bude vidět. Ovčí babička, paní Marie Pačesová. To, co je na tom, v tom dopise psáno, tam je hodně psáno. To vám číst nebudu, ale ještě je tam něco. Ještě je tam něco. A to něco... To jsou pohledy. Jednak pohled Opavy, odkud ta paní je, je to paní Zdena, tak mi poslala pohled, abych viděla, kde bydlí. Moc hezký pohled. Tam se musí moc hezky bydlet. No a kromě toho, přáníčko, přáníčko jsem dostala. Všechno nejlepší, spoustu krásných dní, radosti a zdravíčka, přeje Zdenka. Plus ještě boží požehnání. Paní Zdenko, moc vám děkuju. Moc vám děkuju, je to radost a potěšení. Takovéhle krásné dva pohledy. No a o tom psaníčku, to se ani nebudu zmiňovat, tam je toho hezkýho moc a moc. A já vám za všechno moc děkuju. Je to potěšení a radost. Paní Zdeno, buďte hodně zdráva. Zdráva, zdráva a zdráva. Moc vám děkuju. A lidé dobří vám přeju, abyste měli okolo sebe taky takové dobré lidičky, jako mám já. Tak ahoj.